Nevidíš, že záměrem Newspíku je omezit rozsah myšlení? Nakonec bude zločin v myšlenkách doslova nemožný, protože nebudou žádná slova, kterými by byl vyjádřen. Tento citát pochází ze známého románu George Orwella 1984. Jazyk je zde zobrazen jako mocný nástroj k formování lidské mysli a tedy i chování. Tato myšlenka ovšem nenapadla jen George Orwella. Podobným způsobem totiž uvažovali i pánové Safir a Worf. Jejich názory byly sformulovány do hypotézy, jež hrdě nese jejich jméno. Jak Safir Worfova hypotéza vznikala? Co nám říká? A co když se mílí? Pojďme si na tyto otázky společně odpovědět. Johann Gottfried Herder byl jedním z prvních, kdo vyjádřil myšlenku vztahu jazyka a kultury Johan, jakožto představitel evropské osvícenské filozofie, chápe jazyk jako zrcadlo národní historie, činů, radosti a utrpení. Tuto myšlenku osvětluje slovy, každý národ mluví podle toho, jak myslí a myslí podle toho, jak mluví. Tvrdá verze sapir hypotézy se nejvíce blíží myšlenka německého myslitele, filologa a diplomata Wilhelma von Humboldta. V duchu německého romantismu prosazuje myšlenku, že jazyk vytváří myšlení a formuje jakéhosi národního ducha. A že čím dokonalější je struktura daného jazyka, tím dokonalější je mentalita příslušného národa nebo rasy. Wilhelm prostě nechápe jazyk jako nástroj, ale jako něco, co má určitou formující sílu. Zároveň stotožňuje pojmy jazyk, kultura a rasa, což se úplně nelíbí moderním antropologům. Franz Boas, Sapirův učitel, byl úžasným antropologem a lingvistou, je znám především jako představitel tzv. difuzionismu. Lingvistiku pojal tím způsobem, že vlastně navázal na tradici humboldtovské jazykovědy, jejíž principy přenesl do amerického akademického světa. Boas chápal etnologii jako vědu zkoumající fenomén života různých národů, kdy jazyk musí do této vědy náležet, protože jazyk je jedním z nejdůležitějších projevů duchovního života. Gramatické formy a kategorie, které si nemusí mluvčí uvědomovat, totiž poskytují základní informace o organizaci lidského vědomí. Tím, že Boas upozornil na schopnost jazyka determinovat lidské chování a prožívání, v podstatě anticipoval teorii lingvistického relativismu Sapira a Worfa. S touto teorií to není tak snadné, jak by se mohlo na první pohled zdát. Jmenuje se sice Safir Worfova, ale ačkoliv se na ní oba podíleli, vůbec to neznamená, že by se ve svých názorech shodli. Safir sformuloval své myšlenky a publikoval je. Tuto jeho hypotézu, kterou bychom mohli nazvat slabou verzí, lze schrnout do tří bodů. Za prvé, náš mateřský jazyk ovlivňuje to, jak vnímáme svět. Za druhé, tam, kde je jiné jazykové prostředí, lidé také odlišně vnímají svět. Důvodem, proč se jazyky liší, je tedy to, že jsou vyjádřením různých prostředí. A za třetí, lidé poznávají svět skrze svoji řeč. Proto světy, v kterých žijí jiná společenství, jsou různé světy. Nikoli tentý svět, označený jinými nálepkami. Z těchto myšlenek pak vycházel také Worf, sapirův žák, při zkoumání jazyka domorodého kmene Hopi, který pak porovnával s angličtinou. Chtěl si tak ověřit sapirovy názory v praxi. S tím se ale Worf nespokojil. Pod vlivem těchto zkušeností vyřkl své hypotézy. Všechny vyšší úrovně myšlení jsou závislé na jazyku, Struktura používaného jazyka ovlivňuje způsob, kterým jedinec uvažuje. Obraz světa kolícá podle jazyka. On sám ale tyto hypotézy chápal velmi radikálně. Naproti Sapirovi jejich důležitost značně přeceňoval a také kladl důraz spíše na slovní rozdíly, než na slovní zásobu. Abychom si lépe zapamatovali Worfovi názory, Vrátíme se k úryvku z Orvelova románu, který jsme slyšeli na začátku. Právě ten totiž skvěle odpovídá Worfově postoji, který bychom mohli nazvat silnou verzí, tedy tomu, že změnou řeči bychom mohli docílit změnu myšlení. Z historického hlediska je to tedy složitější. Nám ale bohatě postačí pamatovat si, že Safiro-Worfová hypotéza, tak jak je dnes známa, byla až po smrti obou autorů formulována takto. Myšlení není možné bez jazyka. Každý jazyk tímto způsobem v mysli vytváří specifický obraz skutečnosti, tím pádem se tedy tyto obrazy musí nutně lišit. Už od samotného počátku se však hypotéza Sapira a Worfa střetávala s vlnou kritiky. Přičemž hlavním středobodem kritiky byla silná verze této hypotézy, to, jak byla extrémní, ale zároveň i nejednoznačná, v kombinaci s nemožností experimentálně ověřit, moc nepřispěly k želému přijetí. Kritika by se dala zhrnout do několika bodů, týkající se především oné silné verze. Za prvé, pokud jazyk ovlivňuje myšlení, není možné myslet bez jazyka. Jak je potom možné předjazykové myšlení dětí a jak si děti mohou osvojovat jazyk bez toho, aniž by mysleli, když veškeré myšlení je jazykové? Za druhé, podle sapir hypotézy obraz světa kolísá podle jazyka. Jinak řečeno, gramatika jednoho jazyka vede k jinému obrazu světa než gramatika jiného jazyka, protože různé jazyky konceptualizují svět rozdílně. Jak je tedy možné, že populace hovořící třeba i velmi rozdílnými jazyky často sdílí společnou kulturu? Vezmeme si ku příkladu Kanadu, kde spolu sdílejí společnou kulturu lidé hovořící francouzsky a anglicky. Za třetí, jazyk a jazykové představy je možné překládat a z pohledu jazykového determinismu by nebyly představy jednoho jazyka pochopitelné v jiném jazyce. Jeho mluvčí a jejich pohled na svět by totiž byly vázáni odlišnými gramatickými pravidly. Jazyky jsou ale ve skutečnosti přeložitelné a pouze v případě humoru nebo poezie je možné, aby se myšlenky ztratily v překladu. Za čtvrté, gramatická struktura jazyka se mění o dost pomalej než jeho lexikální složka, tedy slovní zásoba. Zároveň gramatická struktura přetrvává i dlouho poté, co došlo k radikální změně pojímání světa a výkladu skutečnosti dané kultury. Pokud by měl pravdu Worf, pak by tomu tak být nemohlo. Za páté, hypotéza v podstatě nahlíží na vztah kultury a jazyka velice jednostranně. Jazyk kulturu aktivně ovlivňuje. Sapir by možná ještě okrajově přistoupil na možnost toho, že opačné tvrzení, tedy že kultura aktivně ovlivňuje jazyk, je pravdivé. Worf by o něčem takovém pravděpodobně ani nechtěl slyšet přesto jsou obě možnosti stejně oprávněné. Šestý a poslední bod je spíše filozofického rázu. Ono totiž ve své silné verzi sapir hypotéza nepočítá s existencí objektivní reality. V podstatě říkají, že naše jazyky tvoří různé mikrokosmy, jež vytvářejí naše chápání světa. A proto to obviněvání Worfa z idealismu. Jeho krajní relativismus popírá existenci objektivní pravdy. Měli jsme možnost vidět, že tato teorie má bohatou historii. Setkali jsme se se sapirovou mírností a naproti tomu s horfou radikálností. Je až s podívem, jakou historii má tato teorie za sebou a co se prvé budoucnost. Ale abychom si z toho neodnesli akorát zmatek, připomeneme si na závěr základní body této hypotézy. Myšlení není možné bez jazyka. Každý jazyk vytváří v mysli specifický obraz skutečnosti. V tom případě, pokud se potkáme s eskimákem a budeme s ním dlouze koukat na sníh, Každý z nás uvidí v podstatě jiný obraz onoho sněhu. A nebo ne?